Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videotutoriálu. Tentokrát si ukážeme velké množství nových funkcí a vylepšení, takže je se na co těšit. Pojďme na to hned. První vylepšení, první novinka je v sekci Pomoc, kde jsme vlastně zaktualizovali nebo respektive nahradili původní videotutoriály novým návodem, který neslouží jenom začátečníkům, ale naopak může velmi dobře poradit i zkušeným uživatelům, kde jde vidět vlastně veškeré ty funkcionality, které ten systém nabízí, a na každou ten návod se dá vlastně kliknout. Je to takový průvodce, krok po kroku si můžete dívat na to, jak se co nastavuje. Jsou tady vždycky i obrázky, na co se má kliknout, co které tlačítko dělá a tak podobně. Takže tímhle s tím velmi jednoduchým krokovým způsobem se opravdu můžete s tím systémem naučit něco nového, nebo pokud jste začátečníci, tak se s tím jakoby seznámit. Tady ten návod ale není jenom v té sekci Pomoc, je k dispozici i veřejně. Stačí si vlastně otevřít adresu help.pad.cz a ten stejný návod je k dispozici i tady veřejně, takže pokud jste na počítači, kde třeba nejste aktuálně přihlášení, i takhle se dá do něj vlastně jednoduše nahlédnout. Další nová věc, která přibyla, tak tu najdeme v kartě pacienta. Já si tady nějakou otevřu. A přímo tady vedle popisu pacient přibyl takový nový malý štítek. Na to, když vlastně tisknete myší, tak se vám otevře stránka s takovým vygenerovaným PDFkem. Je to vlastně připraveno na polovinu A4, na natisknutí na takové ty lepící štítky, které když používáte ještě nebo evidujete zdravotní dokumentaci v tištěné podobě, tak velmi dobře poslouží pro nalepení na tu papírovou kartu nebo na ty materiály, které vám třeba pacient donese. A je to jisté zjednodušení práce, že nemusíte vlastně psát ručně tu identifikaci toho pacienta. Samozřejmě tady ta kačenka, já tady mám nějaký testovací účet, to je jakoby logo toho vašeho zdravotnického zařízení, že když si tam nahrajete svoje, tak tady budete mít pěkně svoje logo a identifikaci toho daného pacienta. Tady už pak stačí stisknout jenom tlačítko tisk a je tady vlastně i náhled, jak to bude vypadat po tom tisku. Další drobné vylepšení najdeme v sekci nastavení a bude se týkat také tisku, takže dám tady nastavení tisku. Jak můžete vidět, tady si můžete i nastavit nebo nahrát to vaše logo, které jsme viděli dříve. Každopádně tady přibyly další možnosti, jako například opakovat hlavičku zdravotnického zařízení na všech stranách tisku. To znamená, ta identifikace toho vašeho zdravotnického zařízení nebude jenom na první stránce, ale i na všech dalších následných stránkách toho tisku. Pak jsme tady přidali možnost rozhodnout se, jaký typ číslování těch stránek zvolíte, jestli to jednoduché, tak jako doposud, anebo se tady dá zvolit vlastně číslování aktuální stránka lomeno celkový počet stránek. No a poslední věc, která tady přibyla, tak vlastně doposud byl identifikátor toho pacienta rodné číslo. A jelikož jsme ten systém už napojili na ten celostátní systém e-zdraví, což bude jedna z dalších novinek, ke které se za chvíličku dostaneme, tak je možnost tady si i zvolit, jestli v těch tiscích má být jenom to rodné číslo, tak jako doposud, nebo ten rezortní identifikátor pacienta, a nebo oba ty
obě ty čísla, jak rodné číslo, tak i to RID. No a v té sekci nastavení ještě chviličku zůstaneme a jdeme do rezervačního systému, kde jsme přidali dlouho očekávanou funkci, a to je funkce státních svátků. Tady si můžete vlastně zaklikat ty státní svátky, u kterých chcete, aby vám systém automaticky nastavil pracovní dobu jako bez ordinačních hodin na ty konkrétní státní svátky. Takže ve většině případů asi zapnete všechny ty státní svátky, ale nechali jsme to volitelně tak, aby to každému vyhovovalo tak, jak potřebuje. A pokud to zapnete, tak automaticky vlastně všechny ty data odpovídajícím těm státním svátkům budou v tom diáři vedená jako bez ordinační doby, i když tu pravidelnou ordinační dobu, kterou tam máte nastavenou, bude připadat na ten týžden, tak ty státní svátky mají předtím přednost a bude to bez ordinační doby. Ruku ruce s těmi státními svátky jsme tady ještě přidali výjimky ordinační doby, což, jak můžete vidět, je vlastně velmi podobný formulář jako na dovolenou a nepřítomnost, kterou znáte, která je tam dlouhodobě. Jenom pro ty, které třeba nevíte, jak to funguje. Dovolená nepřítomnost, tady si vlastně definujete datum a nějaký důvod a díky tomu vlastně všechny ty dny, které si tady nastavíte, tak ordinační doba je vlastně jakoby potlačena, to znamená, je to bez ordinační doby ty dny. No a ty výjimky ordinační doby jsou právě úplný přesný opak. Tady si zase nastavíte datum a nějaký důvod a i když tam třeba ordinační dobu nemáte, tak naopak tady tohleto vám tam tu ordinační dobu přidá. Takže typicky třeba, když byste chtěli ordinovat výjimečně jeden den přes víkend nebo 2 hodiny během víkendu, tak tím s tím to vlastně nově docílíte, že vám tam se otevře to okno, kdy ordinovat budete. Tak, pojďme pryč ze sekce nastavení. Drobné vylepšení, které určitě stojí za zmínku, tak je tady v hromadném tisku, respektive hlavně tady ve výkazi přehledy sestavy. Pořád ta funkcionalita dělá všechno tak, jak jste byli zvyklí, úplně stejně, tam rozdíl není. Rozdíl je jenom v tom, že dříve tady byla díky vlastně technologické implementaci té funkce, tak jak to bylo dříve, tak jste tady mohli vybrat ten interval od do maximálně půl roku. Teď už tady tohle odpadá, můžete si tady dát celý rok, můžete si tady dát 2 roky, není tam už vlastně jakoby žádný limit na to, za jaké období ten výkaz, ten přehled nebo ta sestava má být a stejně tak vlastně v té kartotéce v hromadném tisku můžete tisknout třeba i za 2 roky najednou. Dříve to šlo jenom po půl roce maximálně. Tak, posuneme se dále a půjdeme tady do sekce licence, kde jsme přidali možnost si zaznamenat odeslanou SMS zprávu do poznámek pacienta. Co to znamená? Pokud používáte takové ty SMS upozornění, takové ty třeba 2 dny před návštěvou, plánovanou návštěvou toho pacienta u vás v ordinaci, a ten systém automaticky odesílá tu upozorňovací SMS-ku, tak v minulosti jste vlastně neměli možnost zjistit, jestli ta SMS-ka byla odeslána, nebyla odeslána, a velmi snadno se ten vlastně pacient mohl třeba vymluvit na absenci kvůli tomu, že tu SMS-ku prostě nedostal nebo neviděl a podobně. Teď, když si to vlastně zapnete, tady tuhle funkcionalitu, tak jakákoliv odeslaná SMS-ka z toho systému bude automaticky přidána jako poznámka k pacientovi na jeho časovou osu.
Tady vlastně karta pacienta, tady do toho řádku s tou poznámkou přibyde vlastně nová vlaječka s názvem SMS zpráva a obsah té poznámky bude ten přesný text, který mu byl poslán a na které číslo to bylo odesláno. Takže kdykoliv můžete i zpětně zkontrolovat, jestli třeba ten pacient si nevymýšlí to, že ta SMS nebyla odeslána. Pokud z našeho systému ta SMS odejde, je tady vlastně uložena na té časové ose do poznámky. A na té časové ose ještě zůstaneme, protože vylepšili jsme tady náhledy těch nahraných souborů a vlastně vylepšili jsme dvě takové funkcionality. Funkce 1 se týká vlastně souborů ve formátu doc nebo docx, respektive XLS nebo XLSX, to znamená klasické wordovské dokumenty a klasické Excelové tabulky. Dříve bylo nutné ty tabulky, respektive wordovské dokumenty stáhnout a ve vašem počítači si je vlastně zobrazit. Nyní, jak můžete vidět, je to nějaký docx soubor, tak už se mě tady rovnou zobrazuje vlastně náhled, nemusím je stahovat. Stejně tak vlastně tabulky v Excelu. Samozřejmě není to úplně 100% náhled, speciálně Excel s nějakými grafy, tak ty grafy tady v tom náhledu vidět nebudou, ale ty jednotlivé buňky, i pokud máte více listů, tak se tam dá přepínat a lze i bez stažení toho souboru do té tabulky nebo do toho Wordu nahlédnout. Takže to je jedna věc. Druhá věc, často se stávalo to, že třeba pacient vám poslal obrázek prostě obrácený vzhůru nohama nebo převrácený a byste ho museli složitě stahovat, v počítači upravovat a znovu nahrávat. Teď už se to dá dělat přímo tady v tom náhledu. Jo? Takže já můžu tady pouhým klikem tady na ty šipky ten obrázek otáčet. Tak, to bylo vlastně z těch větších aktualizací a vylepšení všechno. A pojďme se teď podívat na tu hlavní aktualizaci, na to, co už jsme připravovali, myslím si, že více než 3 měsíce, a to je vlastně implementace nebo napojení našich informačních systémů na státní služby e-zdraví. Jako první se pojďme podívat na to, co je potřeba mít pro to, aby ta služba vlastně fungovala. Tak podobně jako předávání vlastně dávek na pojišťovny i do systému e-zdraví se ten systém vlastně spojuje nebo registruje s ním pomocí certifikátu. Takže jsme v sekci nastavení e-zdraví a je tady vlastně vpravo nahoře návod krok po kroku, jak můžete postupovat, abyste si vlastně ten certifikát, pozor, není to certifikát ten stejný, který používáte pro předávání dávek na pojišťovny, je to jiný certifikát vydaný ministerstvem zdravotnictví a je tady opravdu pěkný návod, jak vlastně postupovat až do posledního kroku, kde vlastně ten certifikát si stáhnete. Co je velmi příjemné, že tady ten proces získání toho certifikátu uděláte kompletně online a hlavně děláte ho jenom jednou. My jsme do toho našeho informačního systému zabudovali i takzvaný auto-renewal proces, to znamená, ten systém si sám bude žádat zase to e-zdraví o to, aby vydal následující certifikát. Takže stačí si o to zažádat jednou, stačí ho jednou tady vlastně nahrát a v ten moment už na něj vlastně můžete vy zapomenout. Všechno, co se týče prodlužování toho certifikátu, tak ten systém dělá za vás. Kromě toho je tady i záložka stav služeb, kde vlastně vidíte, jestli ty služby toho e-zdraví, protože ten náš informační systém se nedotazuje jenom na jeden rejstřík, ale opravdu na aktuálně 4 rejstříky,
do budoucna jich možná bude i více, tak jestli ty rejstříky odpovídají, jestli jsou funkční. No a je tady potom nějaký log té komunikace, kde jde vidět, jestli ty dotazy do těch jednotlivých registrů byly úspěšné a případně zobrazit nějaké detaily. Takže to je vlastně to nastavení, ale pojďme se teď vlastně podívat na to, co vám to přináší a jak je to vlastně implementováno. Ve své podstatě to najdete vlastně na 2 místech. Jedno místo je karta pacienta, kde si můžete všimnout tady nahoře, jak je nápis pacient, tak tady vlastně přibyl nový nápis e-zdraví, který může mít několik barev. Zelený, pakliže je všechno v pořádku, pakliže ty informace, které tam máte o tom pacientovi uloženy, se shodují s tím, co vlastně vrací ten registr, případně oranžová, to znamená, že ten dotaz do toho registru dopadl v pořádku, ale ty informace v rejstříku se liší od toho, co máte vlastně tady uloženo, anebo červená ta signalizuje nějakou chybu. Každopádně sám od sebe ten program vlastně nic vám nepřepíše, nic vám nesesynchronizuje, na to se nemusíte bát. Pokud budete nějakým způsobem chtít z toho rejstříku dostat nějaké ty informace, tak stačí vlastně navštívit editaci kartu toho pacienta. A tady jste si už jistě všimli, že tady přibylo jedno políčko s názvem RID, což je ten rezortní identifikátor toho pacienta. Je to ten vlastně údaj, který do budoucna nahradí rodné číslo. A pomocí těchto údajů si vlastně můžete ověřit tady klikem na tu lupu s tím KRP, to je kmenový registr pacientů, tak klikem na tu lupu si můžete ověřit, jestli ty údaje jsou platné, jestli vám tam něco nechybí. Já, jak jsem říkal, já tady mám všechno platné, tak já záměrně tady zkusím něco odmazat, ať to nemáme úplné, ať se nám to liší od toho rejstříku. Tak, zkusíme to. Tak já zkusím nějaké vymyšlené číslo. Tak, teď se mě to povede uložit. Vracím se zpátky na kartu editace a dávám vlastně hledat třeba pomocí toho rodného čísla. A teď už vidíte, že mi ten systém vlastně nabídl ty změny. Jo? Vidíte, že číslo popisné je jinak, než je v tom rejstříku. Já to mám v systému 1, v rejstříku je 174 a stejně tak ten telefon, se který jsem se před chvíličkou trápil, jo? Tak mě to nabízí vlastně můj správný telefon, nebo respektive ten telefon, který v tom rejstříku je. Kromě tady těch základních údajů, které tady jsou, tak to volání do toho e-zdraví se dotazuje ještě dalších registrů a zjišťuje o tom pacientovi, jestli je způsobilý pro řízení motorového vozidla a jestli má zbrojní oprávnění. To tady vlastně jakoby ručně nejde nastavit, ale tady tohle už jsme tady dali taky, aby to bylo uloženo. Jo, takže pouhým vlastně klikem na tu lupu si můžete ty údaje ověřit, případně rovnou na druhý klik nějakým způsobem doplnit. Jo, já jsem to teď neukládal, vidíte, že tady teď je oranžová ikona, že se to liší oproti tomu rejstříku. Takže to je jedna věc, na ty už existující pacienty to lze taky velmi jednoduše aplikovat. No a kde to asi to kouzlo je úplně největší, tak je při přidávání nového pacienta. Tady totiž stačí vlastně vyplnit asi v současné době rodné číslo, případně to RID, a po kliknutí na lupu byste měli během pár vteřin vlastně dostat odpověď z registru a všechny vlastně ty údaje, které ten registr nabízí, se vám tady vlastně vyplní naprosto bez jakýchkoliv vlastně vašich
práce, vyplňování a podobně. Takže při zakládání nového pacienta to velmi příjemné, velmi to urychluje vlastně vaší práci. Jediné, co tady už vlastně jenom doplníte, tak diagnózu, případně pojišťovnu. Ne u všech pacientů jsou ale samozřejmě ty údaje kompletní. Záleží, co ten daný pacient v těch registrech má uloženo, tak pouze to, co tam uloženo je, tak se vám tady samozřejmě doplní. To ale není všechno. V současné implementaci máme vlastně to e-zdraví, respektive e-žádanku implementovanou ještě i vlastně na stránku s výkony. To je další místo, kde vám to může pěkně pomoci a zase zkrátit nějakou tu dobu s tou administrativou. A jistě všichni víte, že na to prvotní vyšetření nebo například u fyzioterapeutů vlastně s každým výkonem musíte vykazovat i K, respektive FT poukaz. No a ten se tady v našem případě vyplňuje tady po překliknutí na poukaz vyšetření a ošetření. Dříve jste vlastně tady museli ručně z toho papíru přepisovat ty údaje, datum, IČP a odbornost žadatele. Dneska to tady máme napojené opravdu na ty e-žádanky. Pokud bych tady měl, nebo tady ten pacient měl vystavenou vlastně nějakou tu e-žádanku, nějaký ten elektronický poukaz, tak rovnou vám to tady ten systém nabídne a vy na to jenom kliknete a všechny tady ty vlastně dříve ručně vyplňované údaje se vám tam doplní automaticky. Zároveň, což je fajn pro vlastně fyzio, kde ten poukaz je opakovaně používaný, tak si ten systém pamatuje, kolikrát ten poukaz byl použit a vlastně to odčítá ty jednotlivé použití toho poukazu. Pokud by ten systém tu e-žádanku nenašel, je tady možné jakoby i manuálně vložit ten kód toho poukazu a takhle ji vyhledat. Nicméně samozřejmě stále platí, že pokud ten doporučující lékař nepoužívá to e-zdraví a nenahraje tam tu e-žádanku, tak tady samozřejmě ten náš systém ji nenajde a budete muset ještě ručně to doplňovat. Ale v budoucnu by to mělo fungovat tak, že si tady jenom překliknete na 06, vyjede vám seznam poukazu, kliknete na něj a všechno se vám tady vyplní. Takže máte zase o jednu starost méně. Takže to je jenom v rychlosti vlastně, jak máme aktuálně implementováno e-zdraví. Samozřejmě všechno krok po kroku najdete, ještě jednou uvedu, v sekci pomoc, kde tady e-zdraví věnovaná speciální sekce, tady níže, a je tady od založení certifikátu až přes nějaké základní nastavení až po ty elektronické žádanky. Všechno tady je, jak funguje, jak se používá. To je asi z mé strany dnes všechno, bylo to trošičku delší, děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase příště na viděnou.